Mezi sporty, které přináší našim barvám úspěch za úspěchem, patří cyklotrial. A současné špičkové postavení mohli naši závodníci potvrdit na ploše slavného hokejového stánku horáckého stadionu v Jihlavě. Ten se stal dějištěm druhého závodu světového halového poháru, tedy soutěže, která v příštím roce ponese punc mistrovství světa. Odpy a Josef Dressler, dvě nejslavnější jména světového cyklotrialu. Dále naši Pospíšil, Kraus, Šimůnek a Slabý. To je velice silná záloha. Z Německa přijel Wertwein náhradou za Merkla, vítěze prvního závodu. A dále spěšný Belgičan Klinkenberg, Naoki, Kasaj a Kamil Herálecký. Kamile, když tady hrají hokejisté Jihlavy, tak jsou v domácím prostředí. Jak je důležité domácí publikum také v trialu? No, v trialu je to individuální, jo. Třeba mě by vyhovovalo spíš cizí prostředí, mě jako dost znervozňuje domácí prostředí, ale snad se s tím vyrovnám. Byly překážky postaveny pro tebe na míru? Nebyly staveny jako mě na míru, ale snažili jsme se postavit lehčí, aby nedocházelo k moc pádům, takže bude málo bodů trestných. Je to asi stavený na všechny, bych řekl. Josefe, ty jsi v prvním závodě v Německu chyběl, byl jsi zraněn, takže už je vše v pořádku. No, vše v pořádku, já doufám, že ta ruka zlomená, operovaná už v pořádku je. Bohužel ještě na tom kole nejsem takový, jaký bych chtěl. Vlastně 3 měsíce jsem na tom kole vůbec nestál. Je to spousta tréninku, spousta prvků, který musím dohonit, takže pomaličku se dostávám do formy. Bohužel se nemůžu ani se moc připravit, takže jsem musel přece jen upřednostňuji to mistrovství světa, který se koná v létě a seriál, na který vlastně mám ještě měsíc na trénink, takže chci dneska zajet samozřejmě co nejlíp, ale nejsem úplně zdaleka připravený tak, jak bych si představoval. Jezdci museli absolvovat 8 sekcí, jela se 2 soutěžní kola a výsledky se sčítaly. Na té první, zřejmě nejsnadnější, sledujeme 12 domácího Kamila Heráleckého. V Jihlavě startovali pouze ti závodníci, kteří mohou být na startu takzvané skupiny Elite, tedy nejlepší cyklotrialisté světa. Při jízdě Kamila si řekněme pravidla, jedno šlápnutí, jeden trestný bod. Maximálně je možné získat v sekci 5 bodů, systém tedy stejný jako v motocyklovém trialu. Kamil domácího prostředí v prvním kole 100% využil. Dojel pouze s jedním trestným bodem a to znamenalo druhé až třetí místo. A tady je Josef Dressler, snad nejvýraznější postava našeho cyklotrialu. Leto závodí už 10. rokem. Je mu 23 let a je vícemistrem světa, dokonce hned 4x. Právě v závodech světového halového poháru by však letos chtěl se připravit především na klasické mistrovství světa. A tady je Dresslerův věčný soupeř, Španěl Odpy, 24 let. Trojnásobný mistr světa z let 86 až 89, potom měl rok pauzu a od té doby je opět suverénem. Vyhrál dokonce všechny 4 ročníky světového halového poháru. A tento španělský závodník dokázal také vychovat kvalitní nástupce, třeba Kaňase, který jej v prvním závodě v německém Sinheimu dokonce porazil. Odpy je továrním jezdcem týmu Monty, což jsou cyklotrialová kola, která vyrábí právě firma jeho otce. A Josef Dressler, ten je naopak dealerem pro Českou republiku. Oba jsou velcí soupeři, ale také velcí přátelé. Odpy v prvním kole pouze jeden trestný bod. Až z Japonska přijel 20-letý Oda Naoki. V mistrovství světa v loňském roce skončil 8., ale ve světovém halovém poháru byl vůbec prvním japonským závodníkem, který startoval. Japonci vzhledem ke vzdálenosti mají účast ve světovém šampionátu stíženou. Oda Naoki je sice mnohonásobným mistrem své země, ale v Jihlavě skončil poslední. Nehodu měl Němec Wertwein, který ale, ač ošetřen, pokračoval v závodě a získal tak sympatie početného jihlavského publika. Nastoupil na start na místo Gerda Merkla, který údajně s cyklotrialem skončil. Jsme na další sekci, ta už byla poměrně těžší a sledujeme na ní s číslem 6 Stanislava Slabého. Jemu 19 let,
a reprezentuje už od roku 1988. V elitní kategorii jezdí pouze rok a v mistrovství světa skončil šestý. Závodí už 9 let, je s Vlašimi a v tomto závodě světového halového poháru startoval úplně poprvé. Pravda, příliš se mu nedařilo. V prvním kole nasbíral 10 trestných bodů, ve druhém dokonce ještě o jeden více a to stačilo pouze na 7. místo. Ovšem při svém věku 19 let a při 2 titulech mistra světa z nižších kategorií má ještě všechno před sebou. Šestá sekce byla velice zajímavá a diváky vyhledávaná. Vy se díváte na Petra Krause, 18-letého závodníka z Rychnova nad Kněžnou, mistra světa v kadetech z 92. roku. Ten už ale jezdil elitní kategorii loni. To skončil 4. a letos mu 100% vyšel první závod světového halového poháru. V Německu byl 4. Tady získal 12 trestných bodů v prvním kole, ale ve druhém jel za nulu. Odpy také zaznamenal jediný trestný bod právě na tomto úseku. Na 7. sekci sledujeme dalšího našeho talentovaného závodníka Miloše Pospíšila, teprve 20-letého mistra světa juniorů z 91. roku. O rok později už jezdil v elitní kategorii, byl 4. loni dokonce 3. Už plných 9 let tento závodník z Kutné Hory se pokouší získat vavříny, ale na domácích tratích ještě nebyl mistrem republiky. Spíše se mu daří v zahraničí. V úvodním závodě série skončil v Německu na 7. místě. Právě vyvrcholení této série světového halového poháru se uskuteční koncem roku v pražské sportovní hale nakonec, jak je zvykem. Ale pojďme se podívat na skok vysoký, na 8. sekci, nejatraktivnější Španěl César Cañas ji nezvládl, ale za to domácí Kamil Herálecký 100% vynikající skok. Josef Dressler je také dobrým skokanem, ovšem tentokrát po zranění ještě neměl 100% formu. Jedním z nejlepších skokanů světa je jak jinak Odpy. V prvním kole skákal 100% s nulou. Za to náš 19-letý Jaromír Spěšný z Liberce upadl velice dramatickým způsobem, naštěstí bez zranění. To už se ale blížil do cíle prvního kola nenápadný Martin Šimůnek, 21-letý jezdec z České Lípy. Vícemistr světa v juniorech z 91. roku, od 92. jezdí v kategorii elite. Nejprve byl 8., loni 5. a ačkoliv je u nás velice kvalitním závodníkem, na mezinárodním fóru ještě na svůj velký úspěch čekal. Jezdí výborně i závody v Mountbike Trialu. Josef Dressler už věděl, že nevyhraje a tak se alespoň podepisoval. Odpy jel druhé kolo rovněž fantastickým způsobem. Až do 7. sekce s nulou. A tak jihlavské publikum očekávalo skvělý souboj mezi španělskou hvězdou a naším Martinem Šimůnkem. Na této překážce se přesvědčíte, jak se Odpy dokáže dostat z velice svízelné situace, aniž by si musel pomoci šlápnutím. Teď to přijde. Prakticky beznadějná situace, ale skvělá technika a také odrazová síla znamenala, že Odpy zajel opět bez trestného bodu. Publikum už ale vědělo, že o vítězi se rozhodne mezi Španělem Otempy a Martinem Šimůnkem. V této chvíli, kdy sledujeme Martina na 4. sekci, měl Odpy stále jeden trestný bod a Martin Šimůnek jel bez trestného bodu. Stačila jediná chybička a pořadí se mohlo obrátit. Jak už jsme říkali, Martin Šimůnek zatím čekal na svůj první velký úspěch na mezinárodním fóru.
Jel samozřejmě pod velkým psychickým tlakem, ale byl 100%. A v závěru si dovedl poradit i s takto náročnou překážkou. A ještě parádička pro diváky. Loňský nejlepší závodník na domácí půdě opět bez trestného bodu. Ve skoku vysokém Martin schodil jednu tyčku, tedy jeden trestný bod, a musel čekat, jak zajede Španěl. Ten si však šlápl a bylo rozhodnuto. Vítězství zůstalo doma díky Martinu Šimunkovi. Můžu? Martine, rozdáváš podpisy, my ti blahopřejeme. Zajel jsi už někdy takto významný závod s jedním bodem? Takovýhle zatím ne, akorát na okresním přeboru a na republice, ale na takovýmhle důležitém závodě zatím ne. Zatím největší můj úspěch byl druhý místo ve Španělsku na mistrovství světa v elitě, ale tohle je zatím nejlepší, no. I při handicapu Josefa Dresslera jsme se mohli radovat. Dva naši zástupci nastupních vítězů. Tedy ještě jednou, třetí Miloš Pospíšil, druhý Španěl Odpy a první Martin Čimůnek z České Lípy. Věřme, že se mu bude dařit i v dalších závodech, které čekají, především závody mistrovství světa, a jeden z nich uvidíme i u nás na tradiční trati v Březové u Sokolova.